Letos uplyne 20 let od zpracování architektonické studie využití piaristického kláštera. Rok na to, v roce 1993, se začalo s rekonstrukcí. V srpnu 2011 byla zahájena rekonstrukce poslední části kláštera, konkrétně přízemí západního křídla, včetně fasád ze strany zahrady. Probíhají hrubé stavební práce. V loňském roce se začalo už pracovat na fasádách, ale ty samozřejmě jsme nechali přerušit přes zimní období. V současné době jsou odstraněny všechny vlhké a prosolené omítky, jsou vybrané vlastně veškeré konstrukční vrstvy podlah a znovu obnoveny tyto vrstvy. Čistí se podzákladové zdivo i zdivo asi do úrovně okenních parapetů, nahazují se sanační omítky, je provedena hrubá elektroinstalace a slaboprout, taky jsou v zemi uložené rozvody vzduchotechniky a průběžně pořád pokračují práce nebo restaurátorské práce. Hodně práce bude v refektáři, který sloužil piaristům jako jídelna. Při průzkumu jsme objevili raně barokní malbu, která byla potom samozřejmě jako přeomítnutá, přepekovaná, takže teď jsme to odkryli a ten refektář jako získává prostě takovou tu kdysi minulou využívanost a ta výzdoba koresponduje celkem jako vlastně s tím jemným vzorem stropu. Strop byl poměrně šetrně přemalovaný bílou barvou v 70. letech 20. století. Bude očištěn a znovu vymalován. To, co dneska vidíme, tak ta barevnost je hodně zjednodušená kdysi při těch posledních rekonstrukcích, takže ta bude jako mnohem bohatší nebo svěžejší barva, která bude stejná na těch stěnách. Při průzkumu se objevila zelená, žlutá a růžovo-červená barva a právě ta zdobila stěny refektáře. Laik jen stěží uvěří, že z toho, co se odkrylo, lze stěnám vrátit jejich původní ráz. Je to hodně hustě pekované, ty peky jsou vlastně sloužily, aby ta vrchní omítka, která jako vlastně byla potom jako při dalších rekonstrukcích na to nahozená, aby držela. Tak teď to vytmelíme, ale i přesto je vidět vlastně ten původní kazetový vzor, takže to jsou vlastně jakoby kazetové dřevěné obložení, ale v malované podobě. Na schodišti restaurátoři také nalezli původní vzory. Pro zajímavost, základní kámen kláštera byl položen v roce 1694 a hlavní stavba dokončena v roce 1700, včetně zmíněného schodiště. Tam zachováme vlastně ten originál, ten se bude retušovat a vysloveně jako restaurátorským způsobem dorekonstruovat, kdežto tady na schodišti, na chodbě, vlastně tam podle toho nálezu, co tam už je nalezené, a to jsou malby jako z 19. století, které se našly i nahoře vlastně v patře, tak tam se udělá prostě jako podle těch nálezů rekonstrukce. Stěny chodby budou stejné jako v patře s knihovnou. Co se týče podlahy, původně se předpokládalo, že pod vrchní dlažbou budou oblásky, ale objevil se ještě gorulský pískovec. Ten se využije do zadní části chodby. Oblásková dlažba měla být původně rozebrána a znovu složena tak, aby mohla být provedena sanace zdiva. Památkaři trvali na tom, aby ta oblásková dlažba se neodstraňovala, nevybíraly se podklady, jak to bylo původně předpokládáno, ale požádali nás, mě nám to dali víceméně nařízením, aby ta oblásková dlažba zůstala nezměněna, jenom se doplnila, a museli jsme hledat trošku jiný systém sanace obrovského zdiva. Nicméně našli jsme ho a v současné době už se na tom pracuje. Rekonstrukce je z podstatné části financována z dotací. Stavební část zakázky je zhruba za 23 milionů korun. K tomu musíme přičíst ještě náklady na vybavení, na interiér. V současné době na vybavení interiéru probíhá veřejná zakázka. Nicméně tady se dá počítat s náklady zhruba 1,5 až 2 miliony korun. A pokud se týká dotačních prostředků, tak ty jsou přislíbeny ve výšce zhruba 21 milionů korun. Stavební práce bydle smlouvy měly být ukončeny 31. července 2012. Slavnostní otevření se plánuje na Dny evropského dědictví na 14. a 15. září.